Ahoj ke všem, vítám vás u další 10-minutovky, zaměřenou tak jako zdravotně a ke který budeme potřebovat balón. Kdo ho nemá, tak si ho pořídí a nebo si zacvičí jiný videjko. Zase pojedeme 50 vteřin cvičení, 10 přestávka, 5 cviků, dvakrát dokola, už to znáte a bude to opravdu hodně jednoduchý a zaměřený spíš na ten střed těla, na hluboký svalíky. Takže já ho pustím, tady toho mýho je klouna a první cvik jednoduchý balanc, takže chytím se nohama balónu a držím. Jo, takže špičky jsou ve vzduchu, pozice jako kdyby jsme seděli na koni, vytahujeme se nahoru, držíme bříško a balancujeme si. Kdo tuhle pozici zvládá, tak si dá nožky dopředu, ale pořád se nedotýká země, jo? Pořád se jen tak jako sedíme a můžeme jít ze strany na stranu třeba, se rozhoupat. Pořád cucnutý bříško a pořád se vytahujeme vzhůru ke stropu. No a když už nám to kejvání se do všech možných stran jde a pořád jako nepadáme, tak zkusíme natáhnout nožky a držíme si, jo? Takže vtahujeme bříško, super, pauzička. Tak další cvik, zase základní a úplně jednoduchý, kdy budeme pochodovat dopředu do zádu. Takže vytáhnu se na ruce, balón mám pod břichem, vcucnu bříško, bedra tlačíme ke stropu, ramena vzadu a pochoduju si dopředu, kam až mě to pustí. Nesmíme se prohnout v bedrech a nesmíme mít ramena u uší. Pozor na to, jo? Vepředu si chvíli vydržím, když už jim, že dál to nepůjde a zase si zacouvám. Všecko děláme pomalu, opravdu pomaličku, a hlídáme si pozici, kdy pořád vtahujeme bříško dovnitř a ramena pořád tlačím do zádu a obzvláště při tom couvání si na ně dávám pozor. Jo? Takže si jenom takhle hezky pochoduju, koukáme mezi ruce nebo na balón, chvíli si tam pobudu vepředu a zase si zacouvám. Jo? Stačí klidně i 2-3 krůčky od míče, jo? Nemusí to být žádná štreka. Daleko. Vyklepeme zápěstí, to určitě bolí, ale postupně se posílí. Třetí cvik, balanc na čtyřech. Zapíchneme kolena a přesouváme se dopředu a zkoušíme držet. Dýcháme si, ramena jsou vzadu, bříško je vtažený a tím, že prostě se to pod náma hýbe, není to stabilní plocha, a tak posilujeme, i když si myslíte, že ne, jo, tak jako rozhodně posilujeme. Akorát, že ty hluboký svaly, které nejsou třeba až tolik cítit při tom cvičení, ale zítra třeba ucítíte. Kdo zvládá, zvedá ruce na střídačku. Pro koho by i tohle bylo málo, tak zvedá nohy dozadu, zase na střídačku. Aby to jako nebylo jenom o tom držení, jo, aby jsme i něco dělali na tom míči. A pauza v dalším kole třeba trošku přitvrdíme. Tak, další cvik. Jest na zádech, kde já si popojedu takhle hezky dolů. Balón mám na lopatkách a i hlavu mám položenou na míči. Zvednu zadek, aby tělo bylo hezky v rovině. Ne zbytečně dole a zase ne úplně nahoře, jo? Tak jako prostě pohodlně, aby jsme neprohýbali v bedrech. Roztáhneme ruce a jedeme ze strany na stranu. Pomalu se vytahuju takhle do dálky, co nejvíc to jde. Ty ruce jsou pořád v jedné jakoby rovině, takže to není, že bych se takhle vytáčela nebo šla někam nahoru. Prostě ruce jsou roztažené a jdu ze strany zpátky, na druhou vytahuju zpátky. Pořád vtahuju bříško a maká mi zadek, jo? Ten maká úplně nejvíc, samozřejmě nohy, stehna taky, ale ten zadeček je hrozně důležitý. A vytahujeme ještě jednou a vrátíme. Super. Tak a poslední cvik z té dnešní pětice. Ležíme na zádech, nohy dáme na balón nahoru, ruce dáme na břicho nebo na hrudník, balón pod lejtkama a výdech zvedám zadek nahoru. Nádech pokládám dolů, výdech zvedám nahoru, nádech pokládám. Celou dobu držím bříško, celou dobu držím zadek, jo? I když se pokládám na zem,
tak i ten zadeček maká po cestě dolů. Kdo chce, nemusí pokládat až na zem a pořád jede, jo, nahoru dolů, aniž bychom položili, ale za podmínek, že opravdu ten zadeček pořád je zpevněný, jo. Mám uvolněný ramena a ruce se mi nedotýkají země, ani lokty, jo, to je pak strašně jednoduchý. Takže jde nám o to, aby jsme udrželi ten balanc na tom míči, protože ze začátku vám ten balon může utíkat ze strany na stranu, jo, prostě různě s vám tam kinkla. Takže ho držíme na místě a zkoušíme líst jenom nahoru dolů a ruce na hrudníku. Tak, druhý kolo. Takže balancujeme zase v sedě, držíme si, pořád vytahujeme nahoru, kdo zvládá, tak si jede zápěstí, kroužky a dolů. A nohy dáme před sebe, ruce pořád kroužej, kdo chce, jo? Kdo samozřejmě nezvládá ani sedět, tak si jenom sedí, jo? Trénuje to sezení. A na ruce se vyprnem. Půjdu až později. Vyklepem ruce, natáhnem nožky a kdo chce, tak si může zahmitat. Takhle hezky napřímo. Pořád držím bříško. A nebo i přes sebe. Jo? Můžeme hmitat. A můžeme u toho třeba ještě mačkat rukama, jo, aby toho nebylo málo. Prostě si to nějak jakože zpestřit, okořenit. Jo? Tak, pojďme pochodovat dopředu, dozadu. Já se tady takhle pěkně rozjedu. Ramena vzadu, břicho nahoru, hlava v rovině a pomalý krůčky. Jak kdybyste to rameno měli úplně nepohyblivý. Prostě ho tam zasaďte dozadu a držte ho tam. Jo? A jdu si krůček po krůčku dopředu. Tam si chvíli vydržím. Pořád vtahuju bříško dovnitř a zase pomaličku couvám. A držíme ramena vzadu celou dobu. Obzvláště při tom couvání. A skutálím se klidně až dozadu. Vyklepu ruce a znova jedu. Jo, můžeme klidně jít až takhle do toho vyklepání těch rukou. Pro koho by to zase bylo málo, tak je tady těžší varianta, jo? Že si můžu vypochodovat až do špiček. Já můžu být klidně až tady vepředu, můžu si jít až na špičky po případě a zase si zacouvat zpátky. Jo? Takže jakoby dá se s tím různě hrát, ale je to všecko na každém z vás. Nevím, jak na tom jste, takhle, na tu dálku. Jako. Vyklepem ruce. A jdeme na čtyři balanc. Zapíchnu kolínka a hezky držím. A zvedáme ruce, komu už to jde. Třeba každou dvakrát. Zvedáme nohy. Kdo ne, tak samozřejmě jenom drží. To bohatě stačí. I tak se maká pěkně. Vtahujeme bříško. Tak, kdo chce, může se zvednout nahoru, zvedne obě ruce, aby toho zase nebylo málo. Můžeme si protáhnout aspoň to zápěstí mezi tím, jo? Tak a držím si. Tak, vyklepu, uvolním. Můžu si klidně houpat, zase si tady zablbnout, cokoliv vás napadne. No, hlavně je se udržet. Tak, čtvrtý cvik, lehneme si na ty záda. Na míči. Zadek nahoru. Hlava položená, pozor, ať není v záklonu, jo? Ať nejste jakoby tady, aby ta hlava byla zakloněná. Takže hezky, ať je ta hlava rovně, zadeček nahoru. Vytahuju do dálky, vrátím na druhou, vrátím. Zkuste u tohohle, já vím, že je to jakoby těžký si to ohlídat, ale nemít skřečovaný krk, jo? Nemít skřečovaný ramena. Ale máte samozřejmě natažený ty ruce, o kterou vy se vlastně na ní dostanete, až na ten triceps se můžete překulit, jo. Takže ona musí být zpevněná, ta ruka. Ale je to zase o tom, že i ty ramena mi nejsou u těch uší, jo, jsou stažený dole. A pak mi zabírá vlastně triceps a zadní strana ramene. Ale není to o tom, že bych měla z toho mít prostě takovýhle krk, že by měl bolet, jo, takže na to pozor. A pořád držíme zadek. Jsem zapomněla úplně upozornit, jo? Tak, jdeme na zem, poslední cvik. Nohy na míči, lítka, nebo klidně dál si ho můžete dát. Je to na každém. Ruce na hrudník.
nebo na hrudník nebo na bříško, já mám mikrofon, jinak bych je měla až úplně přes prsa, ale dávám si tak na bříško. Jde o to, aby jsme prostě neměli ty lokty na zemi. To je, můžete mít klidně ve vzduchu, kdo chce, jo, že si dáte tak nahoru a zase dolů. Výdech nahoru, nádech dolů. Ramena jsou uvolněný, vršek je zrelaxovaný. Já mám celou dobu zpevněný bříško, zadek, stehna. To mi pořád maká. Jako blázen, na plný obrátky. Čím dál je ten balón od zadečku, tím je to náročnější. Jo, když byste ten balón měli tady, tak je to samozřejmě nejjednodušší. Můžete zkoušet. A čím dál ho máte, třeba až na patách, tak tím je to samozřejmě náročnější na celé tělo, ale obzvláště na ty nožky. Jo? No tak jo. Tak máme hotovo. Trošku jsme to protáhli zase jiným způsobem. Je dobrý tadyhle ty kompenzační cviky zařazovat a balancování je jeden z nejdůležitějších cviků, takže komu to nejde, tak na tom koukejte pořádně zapracovat a pak mi pošlete třeba nějakou fotku nebo videjko, jak vám to hezky jde. Jo? Tak zatím čau a u dalšího videjka se uvidíme.